Nejvýznamnější amfiteátr v Římě nechal postavit v roce 72 po Kristu císař Vespasián na dně nízkého údolí na pozemcích Neronova zlatého domu. Koloseum bylo dějištěm krutých gladiátorských her a krvavých zápasů s divokými zvířaty, které pro veřejnost bezúplatně pořádali císař a zámožní občané. Jeho název je zřejmě odvozen od kolosální sochy císaře z pozlaceného bronzu, jenž stála poblíž amfiteátru. Koloseum bylo jedním z navzájem si podobných amfiteátrů, které se stavěly v Římské říši. Některé se dochovaly v Tunisu, ve Francii a severní Itálii. Římské koloseum mělo elipsovitý tvar s obvodem 527 metrů. Na délku měří 189 metrů a na šířku 156 metrů. Původně mělo 52 metrů na výšku, ačkoliv dnes měří jen 48 metrů, stále je koloseum největším amfiteátrem na světě. Přestože bylo v průběhu staletí poškozeno a rozkradeno, zůstává dodnes majestátním symbolem dynastie Fláviů. Materiál ukradený z fasády v renesanci byl použit na stavbu několika paláců a mostů a části chrámu svatého Petra. Vnitřní chodby byly navrženy tak, aby jimi mohli volně procházet početné a často rozvášněné davy a do 10 minut se usadit na svá místa. Stavba s 80 obloukovými vchody, jenž umožňovaly pohodlný přístup 55 tisíc diváků, je nejen prakticky navržena, ale také nesmírně krásná. Vchody byly očíslovány a vcházely jimi obrovské davy lidí, kteří přišli zhlédnout zápasy. Hry, které zde pořádali císařové, obvykle zahajovala zvířata, předvádějící cirkusová čísla.
Za nimi nastoupili gladiátoři, kteří spolu bojovali na život a na smrt. Osud těžce zraněného gladiátora byl v rukou diváků. Zdvižené palce císaře rozhodly, že mohl žít dál, palce dolů naopak znamenaly smrt. Vítěz se stal okamžitě hrdinou. Při vykopávkách na konci 19. století byl objeven labyrint podzemních chodeb a prostory pro zvířata. Chodby byly zakryty dřevěnou podlahou, kterou zakrýval písek. Z prostorů pod ní byla do arény vpouštěná zvířata a vkládány kulisy a vycházeli tudy gladiátoři. Aréna elipsovitého tvaru měla rozměr 83x48 metrů. Římští gladiátoři byli obvykle otroci, váleční zajatci nebo odsouzení zločinci. Žen bojovalo pouze několik. Vedle Kolosea stojí vítězný Konstantinův oblouk. Byl postaven v roce 315 na oslavu Konstantinova vítězství nad jeho spoluvládcem císařem Maxentinem před 3 lety.